Přátelé, vítáme vás u nového pořadu Jazykolam. Můžeme začít. Paní, můžeme? Ano. Takže, španělštinu. El bueno estradia. Un bueno. Gracias. Španělština. Němčina. Ich bin in the Sentenzeit. Maďarština. Ich bin in die Bude Castriviata. Angličtina. Hello, boys and girls. Hello, Mrs. Jampasová. Chcete říct, co budete za jazyk? Sama nevím, vymyslím. Takže bude romština. Kam jste chudel? Menadžanovna, kajtusa. Menadžanov. Kuda pasně můj Vidíte to? Kazmiricara. Halušky z tvůjho neze. Teď bude Já už nemůžu. ruština. Já nemůžu ruštinsky. Ruština. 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 Hop. Hop. Teď bude, teď jsem to zapomněla. Počkejte. Zapomněla. Zapomněla. Počkej. Jo. Uklidni se. Jo, uklidni se. Teď bude. Já už jsem dneska z toho natáčení povedla. Počkej chvilku, jsme novým pořadu. Čeština. Vítejte doma. Čeština. Čeština je prostě brutálně nebezpečná, no víte jak to je, ne? V dnešní době. Taková luxus. No. Au? No, au. Hej, mamo. Ne. Hopa dile. Teď angličtina. To jsem říkala? Ale ty perfektní, musíš ještě jednou. Hello, boys and girls. Hello, Mrs. Jampasová. How are you? I'm fine, thank you. Very much. Vidíte? Zanechte komentář. Ne, ještě slovenština tam chybí. OK. Proč jsi mi ty tak oblížil? Celý život si mi ty zničil. Nemám rád už koho milovat. Ty jsi byl ten jediný. Takže, jestli chcete nový díl, Ano, díl? Díl, co mám mluvit? tak můžete dát like, Like. alebo komentář, jakou reč by měla povedať. No, dejte mi prostě řeč, jako by se měla prostě jakou řeč říct, no a já vám to pak... Řečtinu, vole. Řečtinu, jo, já umím řecky, jo. Jsi velká kniha. No. Andišina a fingujo a diu. Japonština nebyla. Japonština, přátelé. Japonština se týká japonštiny v Irsku a v Japonsku. 1, 2, 3. To nemůžeš koupit nebo nekoupit. Sleva procent. Sleva 10% korun, koupit nebo nekoupit. Ven! To není sranda. To není sranda. Japonci jsou zlí. Ano. Jsou zlí. Šozlí. Jsou zlí. Jo. Hodně zlí. Hodně moc zlí. Prostě perfest. Takže. Ruština! To bolí. Vidíš? Byly Tak taky... dělá takhle. To bolí. Počkej, to bolí. Paci, co děláš? A mamika páře. Takhle, já to taky, ne? Dáme sam. No, povedaj, akurát. Slovenština. Prepač mi, že som debil, som trošku zavretý v berách. Ruština. Rasvia bera skuma, klamajda, ždama, buch, el kasik. Maďarština. Ištenerka ma štúreka, starmar mama, o mamo joj devla, tomu to Cigánsky ty To kundo. je aj maďaraďana. Maďarština je nejlepší a nejhorší, konec.